What's up, rodinko, tak vás vítám do dalšího tréninkového vlogu. Dneska jsme začali rovnou tenisem v pohybu. S Martinem Carevem bylo to skvělý. Trošku jsme si zanadávali, trošku jsme malem rozbili dvě rakety, ale to tak občas při tom sportu je. Nicméně teď se přesouváme na akci Kanonu, kam jsme pozvaní. A tenhle týden bude takovej pohodovej. Věřím, že pohodovej. Pozítří máme natáčení a zítra možná půjdeme znovu na tenis. Sice máme středu, tak ten začátek toho týdne je takovej trošku opožděný, ale to přece nevadí. Tady se pořádně držte, přibudujte se a vyrážíme do dalšího týdne. No krásné to ráno. Máme aktuálně 6 hodin ráno. Já jsem právě vyrazil z Plzně, protože dnes máme natáčení a já už jsem si říkal, když už tak aj tak budu v Praze, tak proč si na trénink? Bohužel Vili nemohl nikdy v čase po tom, co skončíme s natáčením, tím, že začínáme kolem 11. Takže máme s Kubou plus minus sraz kolem 10. ve studiu. Takže nejlepší varianta by byla předtím, no. Takže teďka právě vyrážím. Trošku si dáme ještě pytlo předtím, než začne trénink. Od 8 do 9. Dám si pořádně sporšku, nachystám se a budu hezky 9.30. No, 9.40 ve studiu. Takže ten den bude aspoň krásně produktivní. Teďka jsem zjistil, že jsem pár dnů tak trošku hřešil a úplně jsem se nedržel té stravy. Včera jsme byli ještě na premiéře filmu Uvnitř v hlavě. Hezky zpracovaný film, běžte se kouknout. Sice je to pohádka, je to Disneyovka, ale snad na tom jsme všichni vyrůstali, takže běžte se kouknout. Nicméně zítra máme rodinné oslavy. Teďka ty poslední dva dny, vlastně jak byla ta Kanon akce, tak já tam ani nějak moc nic nenatáčel. Nakonec za náma přijel ještě Martin Carev, tady jsme z tenisu ještě tak a tak byli spolu, protože měli mít s Ondrou na JesTV rozhovor ohledně Survivoru, ale to nakonec spadlo. Teď to přesouvali, takže Martin mi nakonec psal, jestli může přijet, říkám jasný, přijeď, bude aspoň zábava. Chtěl jsem tam vytáhnout kameru a pak jsem zjistil, že vlastně tam byly převážně prezentace nových výrobků a bylo to převážně spíš udělaný pro fotografy, takže by to ani nebylo nějak záživný pro vás. Ale vypadá to tak, že pondělní natáčení, nejenom podcastu, ale že po podcastu už natočíme jedno hodně zajímavé video, tak se na to těším, protože to bude zase něco jiného. Teďka ještě v týdnu budu řešit, jak to vypadá s naší golfovou spoluprací a začneme dělat další věci. Plus, vymyslel jsem nový koncept, který teďka řeším s Red Bullem a pokud to všechno vyjde, tak bych chtěl do 14 dní začít natáčet už s prvními pár lidmi. Podle mě se vám to bude líbit. Je to... Možná se u toho přizabiju každý týden, ale když už má člověk zkušenosti ze sportu, tak proč to nevyužít? Sice trošku do extrému, ale to bude dobrý. Yeah, started on a 50 mil lens. Now I'm about to bag 50 mil yen. I can shoot all day, I got stamina. Turtleneck on with my camera, yeah. Stay creamy, man, that's what they say. Shoes laced up and I came to play. Yeah, I'm first team, I'm a superstar. They call me cream, like Abdul-Jabbar. Yeah, you have to face it, let's get back to basics. I'ma take the shot like it's a vaccination. I don't have the patience, I'ma shoot right now. Yeah, we undefeated and you gon' lose right now. Like click, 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 swish. I can switch it up anytime like this. I'm a videographer and I'm on the verse. So when I shoot my shot, I don't miss. You know I'm gon' take the shot. Take the shot, take the shot. You know I'm gon' take the shot. Take the shot, take the shot. Pull up and take the shot. Take the shot, take the shot. You know I'm gon' take the shot. Take the shot, take the shot. Yeah, kid Newton, I been shooting my shot, ooh. The end to it, I been moving the rock, yeah. My shit sweat like I been using a mop, ooh. You get there, yeah. Tak nám ten trénink krásně utekl. Já už jsem právě ve studiu, teď čekám na Kubu, ať můžeme udělat otázky. Máme hoďku a čtvrt, než přijedou kluci, takže doděláme jenom otázky, všechno si tady nastavíme a teď jsme to řešili s klukama po tréninku. Jak se říká, že vlastně po takovémhle tréninku tak se krásně nakopne den, tak ne. Není to úplně easy nakopnutý den, jsme vyšťavení, rozbití, ale to přežijeme přece. Nemůžeme si stěžovat, bylo to jenom mlátící se ráno a bylo to skvělý. Jsem rád, že jsem šel, že jsem se odhodlal. Sice ta ranní cesta prostě to je hoďku a dneska jsem měl hoďku a půl. Z té Plzně jako doprava strašná, ale
aspoň mám teďka dost času ve studiu, můžeme všechno dělat to, co potřebujeme a potom vlastně už máme konec. Já bych asi udělal jak to, jak už je prostě škrtíš, protože on je to down, už down je, no, že jo. A to mi bavuje pak detail jako na něj, že jo, a ty budeš dělat nějaký ksichty jako. Ne, to úplně ne, normálně se tvář, Petře. Normálně se tvář, Petře. Ještě víš, kam šáhnout něco tam prostě. Varianta prostě, že... Takhle to vypadá, když tady natáčíme v zákulisí nějaké věci pro Kuba na YouTube. Kuba jde zkoušet takedowny. Kámo, víš, co mě napadlo, takhle ho srazím, jako by ho tam pak třeba bude záběr, jako škrtím. A pak bude střih, jak bude zblízka Petra. Kámo, neblbni, ty jsi úplně nahulil. A já tam budu takhle, víš. Takže úplně nahulil, že to bude jako next level. Jo, tak to je dobrý. Jo, je tady Pavli za Bender, takže takhle to vypadá. Jakože jsi učinu, že... Jo, dej mu ty korpusy. Fuj, morej, dej vole. Ježiš, to je autákama práce. Když dám proces autáka. A já ho sejmu a pak bude střih jako třeba škrtím. Pičo, ty... Ne, ty vole. Krovis čumě, kdyby si takhle vzal. Jo. Ale to je... Kubo, ale to je tak... Jedna akce. Musíš ho obmotat nohama, jo? Budeš pode mnou. A ty počkej, nohama ještě, si ho drapni, tak, a ještě druhou nohu, tak. Můžem? Tak, akce. Dobrý, Paťo, dobrý. Vypadá jako kratěsi, takže to je v pohodě. Kubo, víc musíš být blíž. Ne, musíš být víc nad ním. Já mám dlouhý pero, ale za stolik. Kubo, ty si... Jo. Když jenom blížeš, prostě proč ho musíš hnedka hulit? Už to na to, že opíti. Jsem nahulenej, ne dali za nej. To jsi si myslel sám, ale co mě do toho navážíš, ty vole. Dej tu hlavu, díš česky. Teď jo, ty musíš na tobě vraušel. Teď ukáž, jak když stříkáš. Kubo, jako před třeba rokama. Jsem ready, Peťo, jsi ready? Jo. Tak. Akce. Oh, dívej, Kubo, já jsem z toho tréninku úplně ahulenej. Ještě jednou. Ne, to je dobrý. Ještě jednou, já ho to nechám teďka říct, já jsem podížel s kamerou, teď ho to nechám říct. A pak... Sunej ty kaloty, co zkoušíš. Ještě to zkusíme jednou, Peťo, že nejdřív to nechám říct a pak podjedu, jo? Kubi, já. Vyhoňme ho přes rukavice. To nejsi teplej, když jsem tady, že to přes rukavice. Pojď, to nechám říct, jo? Tak. Akce. Oh, ty vole, Kubo, já jsem z toho tréninku úplně nahulenej. Jo, píče. Jdutý, vole. Teda to je zelený. Tak, pojď. Takhle, to zničíš, ne? A co chci zničit, tak. Tam je přímo, jako, druhá. Že to vypadá, že... Jako na tom jednom záběru, to takhle oba stojíme. Jsem spocený, kde byl asi tam, takže... Takhle asi vypadalo natáčení tady Kubikova novýho videa. Kamaráde, tohle je YouTube 2017. Takže práce to pro mě YouTube. Kubi, nemáš na tohle koutky? Tak pro dnešek máme oficiálně hotovo. Já jsem si dal tady nějakýho menšího 30-minutového šlofíka. Ještě jsme si zašli návrh na jídlo. Já jsem se vrátil ještě do Plzneru, protože jsem byl vzhodnout dárky pro naše hosty na příští týden, na pondělí. Ale už jsem takovej trošku rozbitej. Ten 3hodinový spánek nebyl úplně košer, takže dneska to úplně budu muset vynahradit. Asi proto jsem tady usnul na půl, 3/4 hodinky, hodinku. Ani upřímně nevím, jak jsem lehnul, odpadnul a šlo to samo. Nicméně bychom chtěli ještě jednou poděkovat klukům, jak Peťovi, tak Pavlisovi, za to, že vůbec dorazili, že nám donesli krásné dárky, všechno vyzkoušíme, všechno ochutnáme a věřím, že ty vitamíny a všechny ty ostatní věci budou skvělý. Nicméně já vyrážím na cestu, tak se vám ozvu zítra. Tak to zase uteklo jako voda celý ten týden, já právě se tady prohrabávám tím editem, já vůbec nechápu, proč vždycky, když si řeknu, že budu to editovat včas, budu to editovat v průběhu týdne, tak se na to vždycky tak trošku vykašlu a vždycky to dopadne tak, že ano, je teďka neděle, 10:30 ráno, mám zeditovaný vlog, ale stejně dotáčím ještě poslední záběr. Ale začínám zjišťovat, že to už je taková rutina a asi bez toho bych neměl ten drive toho, aby to bylo tak rychle udělaný. Takže jsem rád, že aspoň se to zatím stíhá. Je to už 56. týden, což nezdá se to, jak rychle ten čas letí, protože už je to víc jak rok. A nečekal jsem upřímně, že tak dlouho vydržíme. Nicméně teďka to dodělám. Naplánuju nějaké věci. Dneska jdeme na tenis, na padel.
na fotbal, ale všechno hrát. Takže aspoň se trošku rozhýbeme. Zítra máme natáčení, od 11 hodin máme prvního hosta, pak od 3. A potom od 6 hodin večer už máme zaplacené, už jsem zaplatil jedno místo, kde budeme natáčet. A jdeme natáčet já, Kuba, Lišák, Angel. Podle mě to bude super video, takže můžete se těšit. Já věřím, že pokud to všechno dopadne dobře, tak by to ten týden eventuálně mohlo být. No pro vás, teďka následující, nadcházející týden. Takže pokusím se tam tom zamakat. Nicméně jsem rád, že tohle to sledujete. Pokud jste to dosledovali až sem, hoďte tady like, odběr a vidíme se u dalšího týdenního vlogu. Tak, zatím čau.